takový trochu temný téma, právě nenávist, hate speech a svoboda slova v současném online světě, ale třeba není takové, takové, jak se funguje, zapínání. Dobrý. Takové dvě velké části, nejdřív vlastně zavalím takový různými charakteristikami toho, co to vlastně je hate speech, nebo co se myslí jako hate speech, a hlavně bych tady chtěl vyvracet takové, řekněme trochu, mýty o tom, co jsou nenávistné projevy, nebo nějaké takové zaběhlé představy. Nějak se počítal s tím, že když se zvete experty, takže vás zajímá opravdu jako třeba ten technický význam a to, o čem se mluví v současném soběžka, se tam je hate speech scholarship, tak třeba bych tady vysvětlil, že nenávistné projevy běžně nejsou chápány jako vyjadřování nenávisti, že ty lidi, co se formují nenávistné výroky, tak vůbec nemusí prožívat žádnou nenávist, ale říká se nenávistné projevy, protože chtějí vyvolávat nenávist. Tak to je jedna taková důležitá věc, o které se v tom výzkumu mluví. A fakt se zaměřím spíš jakoby na téma už za hranicema na filozofie jazyka. A to je takové spíš víme, téma z politické filozofie nebo filozofické etiky, a totiž právě vztah hate speech a svobody slova, protože ti lidé, co formulují nenávistné projevy, tak se často vlastně dovolávají toho, že přece mají právo na to říkat, i když se nám to třeba nelíbí, ale máme tady tu hodnotu svobody slova. A k tomu samozřejmě taky už existuje ohromná literatura a samozřejmě dost takové někdy i napjaté debaty. Teďka ještě takové trochu varování, já tady budu trochu promítat některé ty nenávistné projevy. Já mám takový dojem, že vlastně já jsem trošku solidější než třeba mý kolegové, kteří na akademii, kteří se věnují třeba sopkám nebo motýlům, kteří prostě jednoduše můžou ukázat ty svoje objekty výzkumu. Když to vlastně ukážu já ten svůj objekt výzkumu, tak vlastně posílám dál něco, co je lepší, když se nešíří. Já předpokládám, že jsme tady prostě v nějaké komunitě, která se nenechá ovlivnit nějakým slogany, takže prostě já tady necenzurovaně budu ukazovat některé ty příklady těch nenávistných projevů. A vlastně hnedka teda jedním tím začnu a chtěl bych vysvětlit, co to vlastně je teda za jazykový objekt, ten nenávistný projev. To, co tady vidíte, tak je nápis, který se objevil před dvěma roky na Floridě v muzeu holokaustu, které tam také existuje. A já si myslím, že to je něco, co si vlastně jako jak si běžně představujeme nenávistné projevy. Je to opravdu nějaký brutální prostě výrok jednotlivý někde ve veřejném prostoru. To vlastně není nějaká vlastně špatná představa, opravdu nenávistné projevy jsou projevy, které se snaží tedy vyvolat nenávist vlastně hlavně vůči nějaké skupině obyvatel, ne vůči jednotlivci, ale vůči nějaké skupině, ať jsou to židé, romové, homosexuálové, to by třeba i novináři, nebo důchodci. Tak to jako samozřejmě je tohle nenávistný výrok, ale já bych rád vlastně ukázal, že to vlastně nevyčerpává celý ten problém. Když se řekne hate speech, tak nejde jenom tady o to, co si někde takhle přečtete na zdi, nebo co se někde může zaznít v nějakém politickém projevu. Samozřejmě takovéhle teda problematické, takové brutální jednotlivé výroky jako nenávistné se objevují v Čechách. To je takový hodně výrazný případ, který se stal v roce 2012 v Jihlavě, kde na základní škole na zdi se objevil tenhle nápis. Do té školy chodí i romské děti a zdovat. Samozřejmě něco, co si hned jakoby, s tím si asociujeme tu představu toho nenávistného výroku nebo té hate speech. Problém trochu je, že kdybychom redikovali nenávistné projevy jenom tady na ty jakoby jednotlivé, vlastně velmi brutální výroky, tak by člověk jakoby mohl dospět k přesvědčení, že to není zase tak nějak jakoby rozsáhlý problém. Když se podíváme třeba na statistiky ministerstva vnitra, dva roky staré, tak se vlastně ukáže, že 150 tisíc trestných činů v Čechách, vlastně 108, mělo nějaký nenávistný podtext a u toho lze předpokládat, že jenom část z nich byly asi ty nenávistné výroky nebo nějaké podněcování k nenávisti k nějaké skupině obyvatel. Takže člověk opravdu by jako redukoval hate speech jenom tady na ty jednotlivé vlastně brutální výroky někde na stěně na Floridě, tak vlastně můžeme říct názor, že to není zase tak jakoby rozsáhlý fenomén. Proto myslím, že je dost důležité, když se upozorňuje na to, a propagátorem tady toho názoru je profesorka Susan Beneš z Harvardu, která upozorňuje, že to, co je vlastně nebezpečné na těch nenávistných výrocích, nebo to, co vlastně bychom měli pokládat za hate speech, nejsou jenom ty jednotlivé výroky, ale nějaká vlastně akumulovaná masa těch výroků, že on mluví nějakým kumulativ efekt.
že to, co vlastně potom působí na ty skupiny, nebo to, proč oni se můžou cítit ohroženi, tak to není jenom to, že se někde takhle něco na stěně objeví, ale že třeba právě někde na sociálních sítích se postupně akumulují výroky tady toho typu, které vlastně chtějí nějak vyvolat nenávist vůči nějaké skupině obyvatel na základě nějakého předsudku, tak Ukrajinci jsou prostě nevděční, a Romové nepracují a homosexualita je nepřirozená a tak dále. A že ty výroky vlastně, kterých se tady skládá, často nejsou tak jakoby brutální, ale pomalu se skládají do nějaké té masy, až opravdu vytvoří tu hate speech ve smyslu nějaké opravdu masy té nenávistné řeči. A to je právě to, co na ty skupiny může působit tak, že se cítí nějak, znepokojeny a někoho to může podvědomě samozřejmě přesvědčit o tom, že má na ně koukat nějak zvrchu a že oni opravdu můžou za ty problémy. Takže jako ten první jakoby message je, že neredukovat hate speech na ty jednotlivé výroky, ale že hate speech je taky ta masa třeba i ne tak brutálních výroků. Potom taková vlastně speciální kapitolu je, když nenávistný výrok pronese nějaká autorita, k tomu je také věnována velká literatura, že je něco jiného, než když tady prostě paní napíše na internetu, kde prostě Ukrajinci nám tady berou práci. A něco jiného je, když člověk, který je samozřejmě prezident a někde ve veřejném prostoru řekne, že třeba prostě skupina s tou sexuální orientací je mu odporná. Tak vlastně ta autorita tam nějaký dokáže jakoby kompenzovat tu masovost, že i ten samotný výrok vlastně dokáže nějak zapůsobit. A vlastně opravdu tady ty výroky těch jakoby autorit, což je jakoby nějak řídký fenomén, protože samozřejmě v té politické práci některé subjekty pracují s tím, že chtějí vyvolávat nenávistné výroky, protože jim to přináší body, tak k tomu jakoby věnoval nějaký výzkum, kde třeba tady ta politoložka Nona Meyer, taková významná osobnost, hlavně známá ve Francii, která se jmenuje antisemitismu a ultrapravici, tak upozorňuje, že tyhle nenávistné výroky ze strany autorit nejsou nebezpečné jenom proto, že by tady byl teda nějaký vlivný politik, od kterého by se takhle šířila nenávist k lidem, kteří jsou nějak třeba ještě nepoznamenaný tou nenávistí, ale spíše o to, že třeba ten negativní postoj k těm skupinám už ve společnosti nějak funguje, akorát lidi mají spíš tendenci to neříkat nahlas, nebo se bojí to říkat nahlas. A ve chvíli, kdy to pronese ta autorita, tak najednou je to tím jakoby legitimizováno. Takže nejde o to nějaké přenášení nenávisti, ale spíš jakoby legitimizace vyjadřování nenávisti, která třeba v té společnosti existuje. A jsou k tomu i výzkumy, že když Jacques Chirac někdy něco jakoby pronesl, tak opravdu se ve společnosti začaly víc obyvat ty výroky, a ne proto, že by lidi bylo vyněni Širakem, ale proto, že by bylo jasné, tak teď to můžeme říct tak. Takže to je taková, teď tady uzavírám tu první kapitolu, co to vlastně teda jsou ty nenávistné projevy. Jsou to projevy, kdy chcete vyvolat nenávist vůči nějaké skupině na základě nějakého předsudku, a nemusí to být ten jeden nápis někde na Floridě, ale často je to prostě ta masa řeči, která jako jednotky nemusí být nějak zvlášť agresivní nebo sami o sobě nebezpečné. Potom ještě je důležité provádět takové rozlišení třeba, když se přesuneme do toho jenom kyberprostoru, kde se taky samozřejmě hate speech objevuje, tak provádí se rozdíl mezi kyberšikanou a kybernenávistí. Anglicky je to cyberbullying a online hate speech, to spíš říká to, čemu my říkáme v češtině kybernenávist. A to bych tady mohl dokumentovat tady tím zajímavým případem stanfordské profesorky psychologie Christine Blasey Ford, která v roce 2018 někde veřejně prohlásila, že tehdejší adept soudce Brett Kavanaugh, adept na soudce nejvyšším soudu, kterého podporoval tehdejší prezident Spojených států Donald Trump, jí během studií na střední škole sexuálně napadl. Tak ona to někde veřejně prohlásila, dokonce byla pozvána do amerického senátu, aby ho tam svědčila. A došlo k tomu, že Donald Trump potom to svědectví nějak zpochybnil. Opravdu ta profesorka se stala terčem nenávistných výroků opravdu 10 000. Měla prostě denodenně, několik týdnů nebo měsíců prostě zasypanou mailovou schránku, twitterový účet nenávistným výroky. A když jsem se koukal na ty jednotlivé, řekněme, verbální útoky, tak by se tam dala rozlišit právě kyberšikana a kybernenávist. Do kyberšikanou se míní spíše nějaký opakovaný, řekněme, verbální nenávistní útok na nějakého jednotlivce.
Zatímco kybernenávist je opravdu útok na nějakou skupinu. A ono nejde jenom nějaké jakoby, rozdělování těch nálepek, ale především o to, že když zautočíte na někoho, v tomhle případě se na ní útočilo jako na ženu, opravdu tam bylo spousta misogyních útoků, takže když na někoho útočíte jako na ženu, tak nejenom ta sama ta dáma se cítí nějak jakoby znepokojena, ale vlastně všechny ženy třeba, které by měly třeba tendenci vystoupit s nějakým podobným výrokem. No, to se samozřejmě týká etnických skupin nebo skupin, které jsou, řekněme, vymezeny nějakou sexuální orientaci. Že když na někoho zautočíte jenom jako na nějaké individuum, a když na někoho zautočíte jako na homosexuála, tak ten útok to není vnímán jenom ním, ale svou skupinou. A třeba když těm útoku přibývá, tak se samozřejmě musíte věnovat tomu, aby celá ta skupina byla nějak ochráněna. Takže proto se rozlišuje šikana a kybernenávist. U nás teda mimochodem taky máme podobný případ, nebo těch případů by bylo víc. K tomu došlo v roce 2001, když šlo útoky na pirátskou političku Olgu Richterovou, která vlastně čelila takové kampani, níž se kombinovaly ty, řekněme, ta kyberšikana s kybernenávist. Teďka bych se ještě rád zaměřil na opravdu taková lavina takových různých charakteristik, tak vás to neustí. Debatuje se hodně v tom hate speech scholarship o tom vlastně, jestli nenávist je jakýkoliv nenávistný projev na adresu nějaké skupiny, nebo jestli je to problém nějakých menšin. A ono se opravdu spíš, ten konsenzus je takový, že o hate speech mluvíme tehdy, pokud jde o nenávistný projev na adresu nějaké minority. Protože pokud opravdu vznikla taková jakoby parodická skupina, že Čechy nechceme, když já se tady stoupnu prostě na náměstí Svobody a budu vyřvávat prostě, že Brňáci pryč, nebo prostě v Praze se stoupnu na Staroměstské náměstí a budu něco vykřikovat proti Čechům, tak vlastně technicky za to nepůjde z hlediska teda toho konsenzu k tomu výzkumu o nenávistné projevy, protože ty nenávistné projevy opravdu jsou právě na adresu skupin, které jsou nějak minoritní a nenutně jenom v tom početním ohledu, že by těch lidí bylo méně Čechů, samozřejmě méně Romů než bílých Čechů, ale také jde o to, že je to nějaká minorita v takovém tom silovém ohledu, že těch lidí třeba může být hodně jako důchodců, ale pokud třeba nejsou úplně schopní se nějak bránit nebo ohrazovat proti těm útokům, tak je vlastně jsou taky považovány za nějakou, řekněme, minoritu nebo za někoho, kdo může být terčem jako nebezpečných nenávistných výroků, jednoduše proto, že jsou nějaké třeba znevýhodněné pozice. Takže vlastně útoky na Čechy v Čechách asi bychom nepovažovali za nenávistný výrok, ale když se něco podobného stane Romům, třeba je to něco, co se samozřejmě neděje jenom u nás, ale třeba ve Švýcarsku, také jsou takové velmi antiromské tendence. Tohle ilustrace, která vznikla v roce 2018 v rámci předvolební kampaně ve Švýcarsku proti Romska, tak to bylo považováno za nenávistný projekt. Mimochodem, tady bych si měl taky upozornit, že nenávistné projevy nejsou jenom jazykové, když třeba v angličtině se říká hate speech, ale i vlastně v tom anglosaském kontextu se tím míní jakékoliv projevy, třeba i takovéhle obrazové a podobně. Takže vlastně i ten český termín nenávistné projevy je takový trochu adekvátnější, protože nejde jenom o jazyk, ale třeba právě o ilustrace. Tady je taková jako drobnost, pokud by tady to téma jakoby víc někoho zajímalo, tak třeba tohle je taková vycházející hvězda toho současného výzkumu těch nenávistných projevů a otázek cenzury a svobody slova. Maxim L. Kuter, který myslím, že vystudoval v Oxfordu a teďka na univerzitě v Readingu, a ten teda prosazuje i takovou jakoby představu, že i ty útoky na adresu té většiny můžou být nějak nebezpečné a že bychom je měli pokládat za nenávistné projevy. Tak to je pro ilustraci toho, že je to opravdu téma, o kterém se teďka hodně diskutuje, jestli opravdu to redukovat na otázku menšin. Tohle pro mě jako pro někoho, kdo vyrostl na filozofii jazyka, je takové asi skoro jako centrální téma, jestli nenávistné výroky máme chápat jako vyjádření nějaké nenávisti. K tomu bych rád řekl dvě věci. A jako příklad si vezmu tohle, to je screenshot, co jsem si udělal z videa, které snad najdete na YouTube. Je to rozhovor, který v roce 1999 poskytl Matthew Hale agentuře AP. Matthew Hale je taková zvláštní osoba, je to takový americký bílý supremacista, to jsou Američané, kteří jsou přesvědčeni o tom, že bílí Američané jsou nadřazeni jiným Američanům, třeba americkým Hispáncům nebo americkým Aziatům, Afroameričanům samozřejmě.
A co je zajímavé tady na tom rozhovoru je, že on se odehrává v takovém jako bukolickém prostředí, je to někde, myslím, že na dvorku jeho domku, nedaleko někde v Illinois. A probíhá vlastně ten rozhovor velmi kultivovaný. Mimochodem, jak Hugh Hale studoval práva na University of Wyoming, a on tam prostě jako vysvětluje, proč vlastně ty bílí Američané jsou nadřazení a proč ostatní jsou vlastně nějak méně cení. A vlastně z hlediska toho, co chápeme jako nenávistné výroky, tak to jsou vlastně to, co on tam pronáší, jsou nenávistné výroky, protože celý ten jeho projev vlastně směřuje k tomu, abychom zaujali nějaký výrazně negativní postoj k těm menšinám. A o těch nenávistném projevu tady hovoříme i tehdy, když zjevně Matthew Hale v tu chvíli neprožívá nějakou nenávistnou emoci a ani by používal nějaký, řekněme, brutální nebo agresivní slovo. Když se říká hate speech nebo nenávistné projevy, tak tím hate nebo tou nenávistí se opravdu nemyslí to, co by někdo jako prožíval, ale spíše to, co chcete vyvolat ve vztahu k nějaké skupině. Což mimochodem taky, kdybyste se podívali do různých právních úprav i na nějaké mezinárodní úrovni, tak byste si všimli, že právníci právě většinou definují nenávistné projevy jako něco, co má vyvolat nenávist a ne co nenávist vyjadřuje. Tohle, myslím, tenhle postřeh je také důležitý proto, když chceme pochopit nenávistné projevy v rámci politického populismu, protože populisté často pracují v hate speech, je to vlastně snadný způsob, jak získat nějaké body, i když vlastně ale přitom existují nějaké dobré pochybnosti o tom, že ti lidé vůbec prožívají nějaké nenávistné emoce. Vlastně jsou to nenávistné projevy i tehdy, když si třeba Marine Le Pen nebo Donald Trump v tu chvíli vlastně ty výroky budou jenom účelově, i tehdy mluvíme o nenávistném projevu. Nemusíme se zabývat tím, co se jim děje v srdci nebo v hlavě. A mimochodem, tenhle postřeh je také důležitý proto, že nenávistné projevy také často slouží k tomu, ne abyste vyjádřili nenávist, ale že třeba také dáváte signál svojí skupině, že jako já k vám jako milí jako bílí supremacisté patřím. Že to říkáte, že když zazní nenávistný výrok na nějaké té rally těch, řekněme, třeba nějakých nacionalistů, tak ten výrok často, ty lidé už jsou všichni o tom jakoby přesvědčení, že jsou nadřazeni těm ostatním, třeba nebílým Američanům, takže vlastně ten nenávistný výrok tam zazní něco jako na způsob jako dobrý den. Prostě často to může také fungovat jenom jako signál toho, že ti lidé k sobě patří. Proto opravdu můžete třeba čistě teoreticky mít ve společnosti i víc nenávistných projevů, než nějaké reálné nenávisti, že můžu zaznívat opravdu hodně nenávistných projevů jenom proto, abyste vyvolali nějakou nenávist, nebo abyste dali signál, že prostě patříte k nějaké skupině a nemusí to být vůbec založeno na nějaké autentické nenávistné emoce. Tak to je první věc, že opravdu nejde o, můžete se zabývat hate speech, ani byste byli psycholog, nebo aniž byste se zabývali afekty nějakými. A druhá věc je, že opravdu hate speech není potřeba definovat skrze nějaké nenávistné výrazy, skrze nějaký agresivní slovník. Jak jsem říkal u toho Matthew Hale, prostě ten rozhovor probíhá opravdu velmi kultivovaně, ale je to nenávistný projev, protože jde o to vyvolat nenávist vůči nějaké skupině. Já myslím, že tady to upozornění je také důležité v souvislosti s takovým teďka zcela oprávněným trendy tématem, což jsou konspirační teorie, například jako QAnon, z takových těch nejslavnějších, kterou já symbolizuje tady to projekt, co má ten pán na mimině, který 6. ledna 2021 pronikl do amerického kapitolu ve Washingtonu. A je to vlastně u těch konspiračních teorií zajímavé, že to jsou často právě teorie, nebo jsou to, řekněme, jsou to nějaké projevy, které jsou vlastně třeba formulovány až v takovém teoretickém jazyku, tedy nezahrní žádný agresivní slovník, ale jejich pointou je právě ukázat na nějakou skupinu těch konspiracionistů, kteří se domluvili na tom, aby prostě společnosti něco zlého udělali. Takže jsou to vlastně konspirační teorie některé, jsou vlastně nenávistné projevy svého druhu, aniž by byly formulovány v nějakém nenávistném slovníku, aniž by šlo o nějaké to agresivní vyjadřování. Mimochodem také jsou upozorněny na to, že konspirační teorie mají svůj základ v antisemitismu, že první velké konspirační teorie vlastně byly antisemitské, takže vlastně ta souhra mezi hate speech nebo ta nějaká příbuznost mezi hate speech a konspiračními teoriemi tady historicky existuje. Další, a už
Já tady chci na vás ještě 10 minut budu bavit další charakteristiky nenávistných projevů. Totiž teďka jde o to, jak hate speech funguje s dezinformacemi. To jsou takový dva velmi vlivní sourozenci, hate speech a dezinformace, kteří někdy spolupracují. A opravdu taková ten nejtypičtější způsob spolupráce je, že někdo využívá dezinformace právě o nějaké skupině k tomu, aby vůči ní vyvolal a právě ten nenávistný postoj. Tohle je taky jakoby screenshot, který jsem si udělal z sociálních sítí na stránce jednoho celý významného českého politika. Objevilo se to asi 3-4 týdny potom, co začala ruská agrese na Ukrajině. A prostě ta osoba tvrdila, že za stoupajícími cenami a jakým stojí to, že se teda objevují v Evropě, Ukrajinci. Aniž by teda tohle bylo založeno na nějaké analýze nebo na nějaké jistotě, tak to bylo předloženo určitá danost. Tak bylo zjevné, že poslání té dezinformace není jenom, aby si někdo vytvořil klamný obrázek o tom, proč teda jsou ty ojetiny dražší, ale šlo samozřejmě o to vyvolat nějaký velmi negativní postoj k těm uprchlíkům, v tomhle případě uprchlíkům z Ukrajiny. Takže opravdu je to ten vztah mezi dezinformacemi a nenávistnými projevy může fungovat tak, že ten obsah výroku je nějak, řekněme, epistemicky defektní, nemusí to být nutně lež nebo nepravda, ale velmi často je to lež nebo nepravda a ten účinek je právě, řekněme, nějaký ten negativní postoj té dané skupině. Teď další samozřejmě jakoby velká otázka je, co s tím. Tak no, vzhledem k tomu, že nenávistné projevy opravdu, to je skoro jako ledviny, je to prostě opravdu taková velmi komplexní věc, že ten mechanismus je někdy složitý, ten mechanismus toho, co vlastně stojí za úspěchem těch nenávistných projevů. A proto vlastně ten, řekněme, nějaký ten odboj proti ním, nebo jak to nazvat, tak se soustředí na nějaké různé jakoby jejich součást. Jak známo, nenávistné projevy jsou prostě založeny na nějakých předsudcích nebo nevýmelných předvědčení ohledně nějakých skupin. Proto právě ta prevence často míří na to, že se nějak bojuje s těmi předsudky, což je třeba aktivita, které se hodně věnuje tahle organizace Hate Free Culture, možná to znáte, oni mají takový hejtomat, kde prostě se soustředí na ty aktuálně nejrozšířenější předsudky o nějakých skupinách a vlastně se snaží nějak tlumit tu nenávist ve společnosti, že nějak vlastně bojují proti těm předsudkům, na kterých jsou ty nenávistné projevy založeny. Potom další způsob, jak se s nenávistnými projevy může člověk vyrovnávat, je, že začnete s těmi hejtry nějak protiargumentovat. Tady vlastně existuje, že opravdu i reální lidé z nějakého neziskového sektoru tráví čas na sociálních sítích a procházejí si ty fóra, kde se ty nenávistné projevy objevují a snaží se tam třeba nějak tlumit tu nenávist. A tomu také existuje takový zajímavý výzkum, kdy se vlastně zkoumalo, jaký typ té protiargumentace nebo jaký typ toho protidialogu je nejúčinnější a ukázalo se, že to velmi dobře funguje takový, oni tam říkají empathy-based counter-speech. Counter-speech je teda ta protiargumentace. To znamená, ne, že když jste takový empatičtí ve vztahu těm lidem, tak to neznamená, že byste nějak jakoby souzněli s tím jejich, řekněme, postojem k Romům nebo homosexuálům nebo k novinářům nebo k důchodcům, ale že třeba nějak jako naznačíte, že vnímáte ten problém, na základě kterého třeba člověk k tomu názoru došel, třeba přišel o práci nebo něco se mu přihodilo, zdůvodňuje se to tím, že za to můžou, že za to může ta skupina těch lidí, že ty Ukrajinci mu vlastně zabrali tu práci. A tak empathy based opravdu funguje jakoby nejlíp, že naznačíte, že vnímáte ten problém, ale zároveň jakoby řeknete, že asi ten problém bude jinde, než by ta skupina nějak mohla za ten problém. A pak samozřejmě takový velký balík, řekněme, přístupů k tomu, jak se vypadá z hate speech, tak je nějaká regulace, což nutně nemusí být omezování, ale třeba, že se i na sociálních sítích nějak, řekněme, zpomaluje to šíření těch nenávistných projevů, ty nenávistné projevy můžou mít méně schlédnutí, to všechno jde nastavit pomocí nějakých
algoritmů a to je vlastně disciplína, která se hodně žene do středu, když se dáte do Google Scholar, prostě začnete vyhledávat články o tom, těch automatických metodách, jak blokovat nebo omezovat nenávistné projevy, tak opravdu tohle je, to se neustále žene dopředu. Tohle je nějaký software, které je tím používali ve Španělsku, ale samozřejmě je toho spousty a používáte to, myslím, docela často. A pak samozřejmě nějaký takový velký aspekt toho vypořádávání se s tímhle fenoménem je právo. Mně přijde docela zajímavé, že teďka na úrovni Evropské unie je počtuálem tady ten vlastně docela důležitý dokument. Je to vlastně nařízení Evropské unie ve vztahu k jednotlivým evropským státům, dnes to Digital Services Act. Je to přeložena do češtiny, který právě nějak nařizuje těm členským státům, jakým způsobem mají vlastně regulovat obsah na internetu. Je to i také vlastně určité nařízení ve vztahu k sociálním sítím. A je to opravdu jeden z největších jako zatím pokusů o to, jak na nějaké takhle jakoby politické úrovni, nadnárodní, v tomhle případě v Evropské unii, se pokusit nějak jakoby regulovat internet, i pokud jde o dezinformace a hate speech. Je to docela zásadní věc. Lidi, kteří se tomu věnují, v Čechách to prošlo úplně nepozorovaně, ale už nyní třeba ministerstvo vnitra se u nás věnuje tomu, jak vlastně tady ten Digital Services Act u nás implementovat. Tak, teďka přicházím k té poslední kapitole, kde vysvětlím nějaké té charakteristiky těch nenávistných projevů. A to je jedna velká otázka. Jedna velká otázka spočívá v tom, do jaké míry je, řekněme, ta online hate speech nebo ta kybernenávist nějak specifická, nebo když to řeknu nějak jednoduše, jako může za všechno internet nebo opravdu jako to masové šíření nenávisti, jestli je to něco, co se nějak vlastně pojí s tím, že se z nás prostě stala společnost, která je jakoby velmi už svázána s tím online prostorem. A já jsem tady jakoby velkým příznivcem téhle autorky, což je turecko-americká socioložka, možná jste ji někdy slyšeli. Ona je taková populární, že chodí do TED Talks, je taková skvělá řečnice, jmenuje se Zeynep Tufekci, která v roce 2017 publikovala tuhle knihu Twitter and Tear Gas, kde ona se teda hlavně, ona se hlavně věnuje tomu, hlavně se jmenuje dezinformacím a vlastně do jaké míry, jmenuje se tomu do jaké míry to, že máme sociální sítě, nějak ovlivňuje to, že se šíří jakoby dezinformace, jestli opravdu tím, že máme nyní internet, jestli vznikla nějaký nový typ dezinformací a nový typ šíření, anebo jestli jde jenom o nějaký takový spíš rozdíl, co dostupný, že se nyní šíří rychleji, ale že vlastně to nic nového nepřineslo. A mně přijde jako zajímavé, že ona upozorňuje na to, abychom nespadli do takových dvou extrémů. Ten první ona označuje jako technodeterminismus, kdy se opravdu říká, že ten internet že ten internet vlastně zapříčinil ty naše současné problémy, že by opravdu populismus se nešířil, nebo že by populisté neměli takový úspěch, nenávistné projevy neměli takový úspěch, kdyby neexistoval internet, to je takový podle ní jakoby jeden extrém, protože je to stále tak, že samozřejmě ty sociální sítě, nastavování jejich algoritmů a šíření těch zpráv, tak je to nějaká zodpovědnost těch lidí, které se o ty sítě starají a kteří do těch sítí vkládají nějaký obsah. Takže ona říká, že to je ten první extrém, kterou bychom se měli vyhnout, to je ten technodeterminismus, ale zároveň říká, že existuje ještě taková snaha, jakoby nějak vyvážit tady to přehnané stanovisko a pak se říká jenom, že technologie je jen takový jakoby nástroj, že vlastně, že za všechno můžou jenom ti lidé a že ten internet opravdu vlastně slouží k dobrému a i k špatnému. A je to vlastně jenom výsledek toho, co my si sami do toho naprojektujeme nebo jak to sami nastaví. A ona tady teda navrhuje právě takový kompromis a používá pojem, který se hodně používá ve filozofii a psychologii, ve filozofii mysli. Je to pojem takzvaný jako affordances. To znamená, že vlastně každý nástroj, jo, třeba vlastně může být i podlaha, protože když se někam jakoby přejít, tak mě to jako k něčemu slouží. Ona tvrdí, že affordance je nějaká jakoby vlastnost té věci, která vám umožňuje něco činit. Tak třeba jakoby podlaha je jakoby walkable. Jo, když se prostě podívám jakoby na podlahu, tak vnímám, že to je něco, vlastně můžu snadno přejít ke dveřím. A ona vlastně říká, že ten internet taky má takovéhle jakoby affordances. A jednou z těch důležitých affordance je, že můžete
neuvěřitelně rychle a neuvěřitelně snadno se propojit s nějakou jakoby masou lidí, třeba i nezávisle na, nezávisle na, vašem nějakým prostorovém umístění. A to je něco, co opravdu by bez toho internetu neexistovalo a je to něco, co právě jakoby dovoluje nějaké zásadní změny ve společnosti. To, že spolu dokážeme opravdu, aby se nějaká změna odehrála, ona dává příklad třeba protestu v Turecku nebo v Egyptu, takže některé změny by se neodehrály, pokud by internet neměl tuhle schopnost toho rychlého nějakého bezprostředního šíření. A tak to je takový jako její návrh, aby jsme právě neupadali do toho technodeterminismu, že všechno dělá ten internet, anebo jenom, že to je jenom jakový nástroj. Není to jenom ten nástroj, ten internet nám opravdu nás vybízí k tomu, abychom spolu jakoby komunikovali. Nejenom, že nám takový dovoluje, ale tak nějak nás tomu jakoby i láká. A my tu možnost takový využíváme a někdy je teda využívána k tomu, abychom třeba i šířili nenávistné projevy, ale samozřejmě nejenom to. Tak kdyby vás to zajímalo, tak opravdu jako doporučuji tuhle knihu, kde je prostě spousta důležitých postřehů o dezinformací i částečně nenávistných projevech. Já jako stále mně přijde jako hrozně důležitý a málo populární její postřeh, kde dezinformace často neslouží k tomu, aby třeba někoho oklamali, ale třeba jenom tomu, aby rozstříštili nějak jako naši pozornost, nebo aby třeba zapalili internet právě nějakými, nebo zapalit internet nějakými nedůležitými informacemi, mezi nimi jako zapadnou ty důležité. Tak on říká, že dezinformace právě třeba šířené ze strany jakoby turecké vlády fungovaly tímhle způsobem. Ne, že by chtěli lidi obelhávat, ale spíš, že třeba do nějakého fóra se bylo zaplaveno nějakými úplně nepodstatnými informacemi. A to vlastně je tak určitý typ dezinformací, že vlastně by chtěl nějak zmást, takový orientaci a tak dále. Tak tím vlastně končím tady ten svůj úvodní část o tom, jak vlastně charakterizovat nenávistné projevy. Teď to můžu teda nějak jakoby stručně shrnout, že neměli bychom nenávistné projevy redukovat na jednotlivé výroky, ale že něco jako nenávistná řeč může taky působit a velmi často působí, až když se nějaké třeba jiné tak jakoby brutální výroky nakomulují do nějaké masy. K tomu ten online prostor je samozřejmě naprosto skvělý. Potom nenávistné projevy se nedefinují jako útok na jednotlivce, ale na nějakou skupinu, jsou to prostě židé, romové, novináři, důchodci a tak podobně. Většinou se nenávistné projevy tedy definují jako něco, co útočí na nějakou menšinu, ne v tom kvantitativním smyslu, ale prostě i v tom jakoby silovém, nebo někoho, kdo se nedokáže dobře třeba proti těm projevům bránit. Potom těch nenávistných projevech si myslí to, čeho chceme dosáhnout, ne to, co nutně, ne to, co vyjadřujeme. A pokud jde o dezinformace, tak dezinformace jsou opravdu jakoby skvělým, často používaným nástrojem k tomu, aby hejtpíč dosáhla toho svého účinku, protože právě pokud jde o ty předsudky o nějakých těch skupinách, že někdo nepřizpůsobivý nebo že to je nějaké přirozené a tak dále, tak to často stojí na nějaké předsudek, se opírá třeba o nějakou konfiguraci dezinformace. Ještě teď to možná bude opravdu takové laciné pochlebování, ale včera v Čechách existuje skvělý výzkum nenávistných projevů, takových příbuzných fenoménů a já jsem opravdu jako poslední dobou, když jsem se díval na to, co se děje v Čechách, tak jsem zjistil, že hodně věcí se děje v Brně, kde máte teda skupinu, která se věnuje takovému interdisciplinárnímu výzkumu internetu a společnosti, kde vznikla tady ta hrozně zajímavá publikace a potom jakoby opravdu skupina, která mě hodně zajímá, Brno Lab of Intergroup Processes. My jste o tom někdy slyšeli, to vede paní docentka Sylvie Graf, která jsem prvnila zároveň v Švýcarsku a to je podle mě jedna z našich opravdu jako největších odborníc na nenávistné projevy. Já teďka končím jakoby první část a napadá mě, budu ještě mluvit takových 25 minut, ale kdyby někdo měl úplně urgentní dotaz k tomu, co teď tady zaznělo ohledně těch charakteristik, tak klidně můžete, ale nemusíte zvednout ruku. OK. A teďka bych teda přišel spíš těm tématům, které spadají méně do té kolonky filozofie jazyka, ale spíše řekněme do té politické filozofie nebo do té filozofické etiky. A to je teda vztah hate speech a svobody slova. Ačkej bych tady si upozornil, že opravdu existuje něco jako free speech scholarship, je to opravdu taková ani ne disciplína, ale soubor disciplín, které se vyvíjí tedy svobodě slova a jsou do toho vyponí metodologici práva, filozofie,
filozofové, psychologové a tak dále. Je to opravdu taková zvláštní zkoumáš nějaký odborníků, kteří mezi sebou komunikují a setkávají se třeba i v jednotlivých časopisech dohromady. A to opravdu takový obor, který teďka takový docela hot mám. Tak pokud je teda o ten problém nenávistných projevů a svobody slova, tak já bych si vyšel z toho, že mě přijde zajímavé, že se občas říká, že naše západní společnost se odpírá o něco, co bychom mohli značit jako systém hodnot, a že ten systém hodnot vlastně může být narušen tím, když teda si půjčujeme nějaké hodnoty zvnějšku, nebo když se snažíme vymýšlet nějaké nové hodnoty, třeba můžete si představit cokoliv. No a tady ten termín systém hodnot tak vyvolává dojem, že všechno tak jako je dobře sešroubováno a že to všechno tak dobře funguje, akorát, že právě u těch nenávistných projevů se ukazuje, že spousta těch hodnot, nebo některé hodnoty, které my naprosto přirozeně nám přijde naprosto přirozené a velmi důležité, tak se můžou dostat do nějakého konfliktu. A právě proto je lepší, nebo ve filozofii se spíš používá termín hodnotový pluralismus než systém hodnot, že máme hodně hodnot, ale netvoří nějaký systém, ale mohou se dostat do konfliktu. Právě jednou z těch hodnot, o které se mluví v souvislosti s nenávistnými projevy, je svoboda slova. Autoři nenávistných projevů se běžně odvolávají na to, že my možná nesouhlasíme s těma jejich názory, jsou nám nějak odporné, ale oni prostě mají přece právo je říkat a my bychom měli spíš jenom proti argumentům. Tak opravdu, jako svoboda slova je, samozřejmě jedna z takových zásadních hodnot, že se chceme vyjadřovat své názory, aniž bychom se báli toho, že za ně budeme nějak kritikováni. Samozřejmě to není svoboda jenom to slovo jakoby říkat, ale je také nějaká slova slyšet, to nikdo nemá rozhodovat za nás, co jsou ty správné názory, že sami si to vyslechneme a rozhodneme, co nám přijde pertinentní. Pak ale tady ještě existuje druhá hodnota, já jsem si zadal do Google rovnost, tak mě to rovnost všech nebo egalité, tak mi to dal tady ten obrázek. Samozřejmě taková druhá je dostupná samozřejmá hodnota, když jste třeba student a půjdete nějakou stáž do Německa nebo do Rakouska, tak budete předpokládat, že jste Čech, tak to vlastně bude nějak diskvalifikovat v té skupině, nebude vám někdo stěžovat vaše podmínky do studia, protože jste Čech. Tak samozřejmě předpokládám, že jsme si všichni rovní bez ohledu na to, jestli jsme Čech, nebo Němec, nebo Rakušan, nebo Francouz a tak dále. A u těch nenávistných projevů právě se často debatuje o nějaké, řekněme, konfliktu těchto dvou hodnot, protože samozřejmě ti autoři nenávistných projevů se dovolávají svobody slova. Problém je ovšem v tom, že pokud se ty nenávistné projevy nějakým způsobem akumulují ve společnosti, tak ta daná skupina může ztrácet to rovné postavení. Že opravdu, pokud se stane nějakou, pokud někdo opravdu slyší na ty nenávistné projevy, tak třeba ti lidé můžou mít problém dostat děti do školy nebo získat práci a tak dále. Takže opravdu ta svoboda slova pro ty nenávistné projevy tady naráží na tu hodnotu té rovnosti. A to je něco, nebo je to něco, čím se hodně věnují ty odborné debaty. Mimochodem nejde jenom nějaké debaty třeba na úrovni filozofie, ale třeba asi na úrovni práva. Mimochodem naše ústava, jejíž součástí tedy je Listina základních práv a svobod, si nějak tady toho rozporu je taky vědomá. V článku 17 se tedy jasně píše, že každý má právo vyjadřovat svoje názory, ale v tom samém článku se upozorňuje na to, že svobodu projevu a právo vyhledávat a šířit informace lze omezit zákonem, jde-li o opatření v demokratické společnosti nezbytná pro ochranu práv a svobody druhých. To znamená, že opravdu jako ta svoboda slova není brána jako nějaké absolutní právo, ale může být omezena právě v tom případě, když třeba jde o nějaké výhrůžky samozřejmě na adresu někoho, ale také pokud by šlo nějaké nenávistné projevy, které by mohly třeba nějak omezovat to renné postavení nějaké skupiny. Pokud vás tohle by zajímalo, tak tady existuje takové i zajímavé schéma od Jacka Balkina, což je profesor, myslím, že z Yale, který se hodně věnuje svobodě slova na internetu. A on tady vlastně vytvořil takové docela vlivné schéma, kolik vlastně různých agentů se tady dostává
při těch debatách do, myslím, že se do nějakého konfliktu. Na jedné straně si je ten online prostor, pak jsou tady národní státy, pak jsou tady ty individua a všechny prostě nějak spolu mohou vyjednávat o svobodě slova. Já myslím, že to je docela zajímavé, ten, pokud zajímavé schéma, pokud se do toho chce někdo zanořit do hloubky. Já teda ale moc nebudu věnovat těm, řekněme těm právním otázkám, ale spíš řekněme tomu, jak se o té věci baví filozofové. A tady dřív existovalo opravdu něco, čemu by se dalo říct principiální přístup. Že šlo vlastně o to nějak rozhodnout právě u těch nenávistných projevů, která ta hodnota je důležitější. Že máme spíš ctít, řekněme, tu svobodu slova u těch nenávistných projevů, anebo spíš jakoby rovnost těch, kdo jsou, řekněme, jejich obětí a kdo jejich vlastně rovnost nebo rovné postavení může dojít ujít. Tak takovým jakoby obhájcem tady toho přístupu, který jakoby principiálně hájí svobodu slova pro nenávistné projevy stále je Noam Chomsky. Myslím, že on jako jsem tam publikuje nějaký esej i na tohle téma. On se proslavil tímhle výrokem, že jako podporoval svobodu projevu názoru, které se mu líbily, stejně tak staly, ale pokud nevěříme ve svobodu projevu pro lidi, kterými pohrdáme, nevěříme v ní vůbec. A Chomsky opravdu tohle vzal, ten svoje přesvědčení opravdu velmi důsledně, když, myslím, že na přelomu 70. a 80. let podpořil francouzského negacionistu, profesora literatury na Univerzitě Williamu Roberta Forisna, který v deníku Le Monde opravdu publikoval takový paradigmaticky negacionistický text. Negacionismus, řekněme, takové vlastná, řekněme, nějak relativizovat různá fakta týkající se holokaustu. Tak například pan Forison tvrdí, že plynové komory existovaly v Osvětimi, ale že nikdy nebyly použity. Dokonce několikrát jel do Osvětimi a napsal o tom takový článek. Chomsky vlastně, který je sám židovského původu, tak řekl, že mu to samozřejmě přijde naprosto příšerné, ale že neměli bychom, prostě, jelikož ctíme svobodu slova, tak bychom neměli tady ty názory, tenhle typ informací nebo přesvědčení nějak zakazovat, ale měli bychom proti nim jenom protiargumentovat. Potom tedy i došlo k tomu, že Forison, hned vědomí Chomského, použil jeho esej jako předmluvu ke knize, kde teda také shrnuje znovu ta svoje negacionistická přesvědčení, opravdu to bylo bez vědomí Chomského, který tím byl trochu i zaskočen a vedlo to takové velké roztržce mezi francouzským intelektuály a Chomským. Ale myslím, že v roce 2015 znova Chomského pozvali do Národní knihovny v Paříži a že ten spor se nějak zase uklidnil. Opravdu jakoby dlouhou dobu byl Chomský ve Francii taková persona non grata, protože ta reakce na Forisona opravdu byla velmi tvrdá. Ale to je opravdu to, co tady vlastně hájil Chomsky, tak je takový přístup, který mám dojem, je takový čím dál víc anachronický, že v těch debatách o nenávistných projevech a svobodě slova a rovnosti už nejde o to nějak a priori rozhodnout, která z těch hodnot je větší, jestli rovnost nebo svoboda slova, ale spíš se ti teoretici jako zaměřují na to, jaká rizika se pojí jak s omezováním, buď s omezováním nebo neomezováním těch nenávistných projevů. Protože i to omezování nenávistných projevů může mít nějaké vedlejší, jako nepříznivé vedlejší efekt. Tak takovým jako obhájcem, řekněme, toho konsekvencialistického přístupu ke svobodě slova byl Anthony Lewis, takový co významný intelektuál, který to mě psal do New York Times, myslím, že dostal i dvě Pulitzerovy ceny, on relativně nedávno zemřel, a on napsal takovouhle docela důležitou knihu, právě Svoboda pro myšlenky, které nenávidíme. On vlastně jakoby neargumentuje v případě těch nenávistných projevů pro svobodu slova jako Chomsky, že by řekl, je to prostě princip a musíme ho dodržovat, ale on vlastně upozorňuje nějaké neblahé důsledky, které plynou z toho, když svobodu slova omezujeme. On vlastně říká, že když my vlastně začneme omezovat ty nenávistné projevy, tak my se jich nezbavíme. Vlastně my zametáme pod koberec a ztratíme nad nimi kontrolu. Takže je to vlastně nějak jakoby nepraktické, abychom je cenzurovali a máme spíš proti nim jakoby protiargumentovat. Že prostě ten, řekněme, ten problematický
třeba ten antisemitský názor je nějak jakoby vidět, to je důležité, že víme, že to v té společnosti je a můžeme se s ním nějak vyrovnat. Jeho takovým jakoby odpůrcem, je to opravdu takový trochu tenis, je Jeremy Waldron. To je opravdu taková v současnosti takový Rolling Stones současné politické filozofie, takový velmi významný filozof, který napsal také knihu o hate speech a ten Lewisovi oponuje, že jsou prostě určité typy újem, o nich ještě budeme mluvit, anglicky tady harms, které z nenávistných projevů plynou a ty újmy z nich budou plynout, ať argumentujeme nebo neargumentujeme. Prostě té skupině se něco stane a to, že potom budeme mít nějakou intelektuální diskuzi, tak těm lidem nějak nepomůže. Ale znova, ne o nějaký, řekněme, ne, že by někdo se stavil principiálně na stranu rovnosti nebo na stranu nějakých menšin, ale prostě upozorňuje na to, co z toho může, jaké jsou nějaké neblahé důsledky toho, když nebudeme omezovat nenávistné projevy. Jenom jsme se ukázali, že to opravdu není nějaká teoretická debata, tak mám vlastně dojem, že třeba je to typ dilematu, který často člověk musí řešit i nějak jakoby instantně. Myslím, že je to něco, co se stává často třeba novinářům nebo různým redaktorům. Mně přišel zajímavý případ v roce 2021, kdy si teda dramaturgové televize DVTV, což jsou myslím sami i ti moderátoři, se rozhodli, že v rámci těch předvolebních debat pozvou vlastně zástupce všech subjektů, které tehdy kandidovali do poslanecké sněmovny a pozvali si teda i pana Petra Cibulku, což je předseda strany Pravý blok. A opravdu v tom pořadu, kde byla moderátorkou paní Daniela Vrtinová, jako zaznělo spoustu takových opravdu jako paradigmatických nenávistných projevů na adresu Romů. Myslím, já jsem měl jako dojem z toho, že opravdu ta moderátorka tam řeší to dilema, jestli vlastně nějak jakoby regulovat nebo omezit ten projev, anebo spíš jenom jakoby nějak protiargumentovat a tak dále. Tak nakonec ona to vyřešila tak, že několikrát řekla, že to je prostě váš názor, nebo veřejně se od toho distancovala, ale vlastně ty jeho projevy nějakým způsobem nepřerušila, což myslím docela i zvykem. Třeba ve Francii, když jsem sledoval nějaké předvolební debaty, že pravdě v těch politických debatách, v těch médiích je takový důraz na to opravdu nechat, aby lidi jakby viděli, s kým vlastně mají tu čest, že i ty drsnější výroky se nechají plynout a spíš se ten novinář tak jenom distancuje. Ale jiným způsobem to třeba vyřešil. 3 týdny předtím Michal Rozsypal, který také tam měl zástupkyni takové spíš menší strany, myslím, že se jmenuje Aliance národních sil, paní Vladimíra Gutová, která vlastně měla jeden z jejich koaličních kolegů, Adam B. Bartoš, byl dokonce nějak pravomocně odsouzen za nějaké antisemitské výroky. A už jenom to, že ona v tom pořadu se rozhodla vlastně nějak jako nedistancovat se od těch výroků, tak to pro toho novináře bylo jako důvodem k tomu, že ten pořad přerušil. Já myslím, že to byl opravdu jako nejkratší díl DVTV v dějinách toho pořadu, kdy asi po 9 minutách, no pravdu, jako když ona odmítla se od toho distancovat, tak ukončil tu diskuzi. Tak by se dalo říct, že se postavil spíš na stranu, řekněme, těch menšin, nebo řekněme té perspektivy těch možných újem, které plynou z toho, když neregulujeme nenávistné projevy. A podívám, kolik je hodin. Já bych teda mluvil ještě tak 15 minut, jestli ještě nestíte nebo zvládáte to. To je jako téma, který mě jako žiju každý den, tak už se ze mě stal takový trochu kafemlejnek, nebo prostě už. Jo, tak ještě chvíli tady teda budu něco povídat. Tady to je takový ještě zajímavý příklad z Francie, kde já jsem teda strávil hodně času, kde opravdu došlo znovu k takovému dilematu, pokud jde tedy o svobodu slova a nějaké, řekněme, problematické výroky. A samozřejmě jde o kauzu okolo, nebo události okolo Charlie Hebdo, která se vlastně stala terčem teroristického útoku v lednu 2015. Já jsem mimochodem do Paříže přijel pár dní potom, takže vlastně bylo, že jsem tam sledoval ty diskuze v přímém přenosu. A to, co mě potom zaujalo, je, že jeden z těch přeživších, tam byli 2 lidé, kteří přežili ten útok, Philip Lanson, potom publikoval knihu Lambo, když se francouzštináři, to znamená jako cár. Ono to někdy došlo k tomu, že ti teroristé mu střelili spodní čelist a mysleli si, že je mrtvý, tak a to byl ten důvod, proč on to vlastně přežil. Tak ta kniha je o té rekonvalescenci, tak a tak dále. Ale on to popisuje takový zvláštní moment, že když šel tady na tu poslední schůzku,
tak měl vlastně dojem, že brzy to Charlie Hebdo skončí, protože začal ztrácet své výrazně své čtenáře právě kvůli publikaci různých karikatur, které se týkaly různých, řekněme, náboženských skupin, hlavně tady křesťanů a hlavně tady muslimů. A šlo o to, že ti čtenáři, kteří byli spíš nějakého levicového přesvědčení, tak právě vytýkali té redakci, že, řekněme, nějak nerespektuje rovné postavení těch skupin, že možná se nám teda nelíbí něco na islámu, ale prostě měli bychom to respektovat a ne nějak ponižovat prostřednictvím nějakých karikatur. Tak se zdá, že ten postoj k tomu Charlie Hebdo před tím útokem byl právě jakoby takový kritický s důrazem na to, že prostě jsou nějak, že někdo dokonce i pokládal ty jejich karikatury za určitý typ jakoby nenávistných projevů. Ale paradoxní bylo, že ve chvíli, kdy došlo k tomu útoku a potom následovaly ty velké demonstrace, už jste to sledovali, tak právě tou velkou hodnotou, o které se mluvilo, byla svoboda slova. Že i když třeba nesouhlasíme s tím, jaké karikatury nebo jakým způsobem prezentuje Charlie Hebdo svůj postoj třeba k islámu, tak oni prostě ta svoboda slova je tou zásadní hodnotou. Tak se mi vlastně zdálo, že v tom překlopení jako znova se objevuje tady to zásadní dilema mezi, řekněme, nějakým respektem, rovností a potom svobodou slova. První potom ještě zaujal takový český dovětek k tomu, kdy třeba Tomáš Halík by odmítl se jako identifikovat, řekněme, s těmi protesty právě na to, že upozornil. Právě jsem pozorňoval na to, že mu právě ty karikatury přišly nějakým způsobem urážlivé a že mu to dokonce připomínalo nějaké karikatury v antisemickém tisku. Tak znovu se tam objevilo to dilema, jako být svoboda slova, nebo řekněme nějaký jakoby respekt k té rovnosti a tak dále. Teď já už bych měl takovou poslední desetiminutovku, kterou mířím ke konci, kdybych rád jenom shrnul taková základní rizika, která se běžně v literatuře spojují s omezováním a neomezováním nenávistných projevů. To jsou opravdu ta rizika, která nyní opravdu ta debata často není o tom, co je principiálně blíž, jestli nějaká ten respekt tomu té rovnosti těch druhých nebo svoboda slova, ale spíš se v té dané situaci porovnávají ta různá rizika, která plynou z omezování nebo neomezování nenávistných projevů. A pokud jde o rizika spojená s tím neomezováním těch nenávistných projevů, nebo té hate speech, tak se literatury rozlišují dva typy, kauzální a konstituční rizika. Kdyby to někoho opět zajímalo do detailu, tak v Oxfordu vyšla tahle kniha Speech and Harm od autorky Shan Mitra a Kate McGovern, která mimochodem opravdu už teď velmi významnou a dost takovou respektovanou známou autorkou. A pokud jde teda o ty kauzální rizika, tak to se opravdu myslí to, co ta řeč může bezprostředně způsobit. Že někoho, když někdo bude pravidelně prostě konzumovat ty, řekněme, projevy amerických supremacistů, tak to může motivovat k nějakému činu, což se třeba stalo v roce 1999, kdy tady ten bílý supremacista Benjamin Nathaniel Smith sedl někde do auta na předměstí Chicaga, projížděl se s pistolí a v autě a střílel na členy různých menšin, na kohokoliv, koho potkal na chodníku. V Čechách bohužel a také máme tady ty kauzální újmy, když to teda označím takhle technicky. Mám na mysli samozřejmě ten útok ve Vítkově, kde teda nějací radikálové vhodili tu zápalnou láhev do bytu kde bydlali Romové. A potom ještě je takovým velkým kauzálním rizikem, hlavně pokud se mluví o hate speech třeba ve školách, na základních a středních školách, tak je samozřejmě nějaké trauma, které si ty děti potom z toho můžou odnášet. A o tom se třeba mluvilo hodně v souvislosti s tímhle, taky dost v Čechách diskutovaným případem, kdy ti spolužáci vlastně plivali na tu ukrajinskou spolužačku. A ví se, že to je nějaký teďka taky problém, vlastně ten vztah mezi těmi novými ukrajinskými žáky a těmi českými studenty nebo českými. Vedle toho jsou ještě konstituční rizika a tady opravdu nejde o nějaké teďka jako rozdělování náletek, ale ono se totiž často říká, že jako dobře, že ty nenávistné projevy mají tady ty kauzální účinky, že můžou někomu způsobit trauma a tak dále, ale prostě, že v některých situacích člověk musí být jakoby odolný, že každý přece se stane někdy terčí nějaké nenávisti a když jsme kvůli tomu pořád něco jakoby omezovali, tak třeba nebudeme ani moc mluvit. Tak by zní takový zjednodušeně řečeno argument. Ale vedle toho jsou právě proto zdůrazněvána takzvaná konstituční rizika, že i když ti lidé jsou třeba velmi
velmi odolní a prostě vydrží leccos, tak jde o to, že to jejich postavení ve společnosti se může zhoršovat. Pokud opravdu ty výroky se akumulují, tak ta skupina může mít takový větší problém s tím, jakoby získat práci, dostat děti do školy a tak podobně. Takže to není jenom otázka nějaké jakoby odolnosti, ale když jste velmi odolní, tak prostě jako člen nějaké skupiny na tom můžete být takový náhle hůř, pokud necháte ty volné, ty nenávistné projevy proudit a pokud se akumulují do nějakých 10 000 nebo 100 000. Takže třeba něco, nějaký problém, o kterém se teďka hodně mluví ve Francii, kde se v jednu chvíli byl velký nárůst antisemitismu a opravdu ta francouzští Židé se v jednu chvíli čím dál častěji emigrovali do Izraela. Tohle asi přeskočím, je to prostě ten argument, že by, i když tu existují tyhle ujmy, takže kdybychom neměli nenávistné projevy omezovat, ale spíše proti ním argumentovat, jen taková jako kuriozita, že autorem tady toho principu je teda, nebo byl soudce nejvyššího soudu v Americe, Louis Brandeis, který teda má české kořeny. A teď už teda jenom v posledních 5 minutách bych se zaměřil na nějaká rizika, o kterých se mluví v souvislosti s omezováním nenávistných projevů. Že samozřejmě by to mohlo vypadat tak, že ty nenávistné projevy něco tak hrozného, takže to automaticky začneme nějakým způsobem regulovat. Ale ta regulace může mít nějaké jakoby neblahé vedlejší efekty, které je potřeba také vždycky vzít v úvahu. Například nějaký starý upozorňuje na to, že právě tady ty nekonvenční pro někoho nebo prostě nějaké brutální výroky jsou často spouštěčem nějaké důležité diskuze, že jsme nějaký příklad třeba odsun Němců, tak kdyby odsun Němců z Čech po druhé světové válce, pokud by někdo řekl, no tak oni si to zasloužili, teď se podívejte, ti Němci to mají v sobě, že nám tady způsobovali ty problémy, tak je to samozřejmě nějaký jakoby dost podivný výrok, eufemisticky řečeno, ale zase to může být třeba výrok, který spustí tu diskuzi jakoby o tom, tak jak to vlastně tenkrát bylo, do jaké míry to v jaké míry to bylo provedeno, to neadekvátní, nebo co všechno se stalo a tak dále. A to podporovat se mluví o tom, že tady ty problematické výroky jsou prostě skvělým motorem nějakých jako společenských debat a když je budeme utlumovat, tak vlastně přijdeme o ty debaty. A druhá věc je, na to už jsem zmiňoval, to je ten Anthony Lewis, že vlastně tím omezováním vy se těch názorů nezbavíte, jenom je zametete pod koberec a ztratíte na nimi kontrolu. Třetí věc je, že často je to takzvaný humanistický výklad svobody slova, že nejde jenom omezování nějakého názoru, neomezujete nějakou možnost nějakého vyjadřování, ale vlastně to, že se můžeme nějak vyjadřovat, je součástí naší důstojnosti a že to člověk často bere jako útok na sebe sama, nejenom na ten názor, což potom může vést k tomu, že ti lidé se nějak třeba radikalizují, že to prostě opravdu, když někoho umlčíte, tak jenom nezmizí ten názor, ale někoho si opravdu podstatně dotknete, což může mít takový jakoby zpětný účinek, že opravdu přispějete jenom k nějaké třeba radikalizaci těch lidí. Další, to je skoro jakoby nejslavnější protiargument proti tomu, abychom omezovali nenávistné projevy, je takzvaný jakoby chilling efekt. Myslím, že to původně pochází z právnického prostředí, že třeba vy teda omezíte nějaké nenávistné názory, ale že i ti lidé, kteří nemají ty nenávistné názory, se začnou obávat, aby náhodou také, třeba když mají nějaké trochu nekonvenční nebo nestandardní pohledy na věc, aby začnou obávat, aby jejich řeč nebyla taky nějak perzekována. Nebo já si přeskočím tady ten příklad, ke kterému se můžeme vrátit v debatě, ale takovým plně dobrým příkladem je, že když budete omezovat třeba antisemitismus nějak vlastně jakoby plošně spíš, než byste proti němu protiargumentovali, tak se může stát, že tady nějaký profesor, který píše také knihu o holokaustu, rozhodně nějak antisemitskou, ale právě nějak jakoby nekonvenční, a teď když uvidí, že opravdu by to třeba mohlo být někým pokládáno za třeba nějaký jakoby názvat nějakého antisemitismu, tak radši to nebude psát, nebo bude psát jakoby jinak. Tak to je jakoby ten chilling effect, že opravdu ten nenávist, to omezení dopadne i na ty lidi vlastně, kteří třeba nemají ani žádné nenávistné pohledy na nějakou skupinu. A potom poslední věc, o které se také hodně mluví, opravdu ten chilling effect, a tady to, čemu se nejčastěji říká slippery slope, nějaký kluský svak, je jakoby takové druhé riziko toho omezování, že jde o to, že opravdu ta persekuce se může nějakým způsobem jakoby i zautomatizovat a může být jakoby postrkována dál i ke skupinám, které, nebo k nějakým výrokům, které vlastně bychom původně ani omezovat
omezovat nechtěli. Třeba Anna Applebaum právě se věnuje tomu fenoménu, kterému se teda běžně říká cancel culture. Já vlastně nevím, jestli ten pojem mám úplně rád, tak tomu se můžeme vrátit. Ale jde o to, že opravdu třeba někteří profesoři na amerických univerzitách vlastně čelí nějakému omezování projevu, nebo třeba někdy i přijdou o práci, protože ten jejich výrok třeba už jenom asociuje nějakou hate speech nebo něco podobného. Tak opravdu ten chilling efekt a to, že vlastně nějaké to omezení se bude tak nepatrně jakoby rozšiřovat i na ty, kteří vlastně ani původně žádný, nebo kteří formulují věci, které vlastně nenávistné nejsou, že opravdu vznikne tady nějaká kultura omezování, tak to je také nějaké riziko, o kterém se mluví. Tak to je tady třeba ještě Anna Applebaum, ten článek má také doplněný takovou ilustraci, kdy se ten Twitter stává tu životinu, kdy se opravdu jako potom rozhoduje o tom, co on může nebo nemůže říkat. A to je moje závěrečné jakoby poselství. Já opravdu jakoby si podepisuju tady ten přístup, když se bavíme o nenávistných projevech, že v té dané situaci je prostě důležité jako věnovat se ne principiálně se hlásit ke svobodě slova nebo jakékoliv jiné hodnotě, ale spíše zabývat těmi riziky, které jako v dané chvíli jsou reálná. A je to samozřejmě velmi složité, ale myslím, že jinak to nejde. Děkuji za pozornost. Jsem vás opravdu moc nemyslel. Díky. Všechno.